Dobrý den, vítejte na serveru mhdtvz.cz. U mikrofonu vás zdraví Josef Janoušek. Dnešní video je reportáž z prvního dne provozu linek 60 a 61, které zajíždějí na Maredův vrch a Staré Město. Nyní stojíme na konečné, na Mareďáku. Je to zastávka Hartova Maredova. A před námi už je midibus, je to Iveco Daily Stratos LF33, právě vidíme jeho zadní část, včetně panelu. A teď tento midibus obsluhuje tuto novou linku. Podívejme se na něj z boku, má opravdu zajímavý design, je to v podstatě upravená dodávka Iveco Daily. Jeho pohon je na zemní plyn, jak napovídají nahoře přítomné lahve s plynem. A je to midibus o délce 7,5 metru, šířka je něco málo přes 2 metry. Pohony na CNG, to jsem říkal, že slyšíte motor. Podívejme se i z pravé strany. Tady je označník stávky Maredova. Takže jedeme na Čelkovice. Jo, autobus má tady dvoje dveře. Ty dveře jsou otevírané ven. A podívejme se dovnitř, co to je zadní část, kde je i prostor pro kočárky. Na levé straně sedadla ve dvou řadách. Na pravé straně v jedno. Je tu označovač. A to je první seznámení s novým midibusem Iveco Daily Stratos. Naschledanou.